Dobrý večer, dámy a pánové, já jsem teda myslel, že televize už je out, protože není to tam nebude z YouTube, ale dobře. Já zejména, když jsem se podíval na to, kdo v tomhle cyklu jinak vystupuje, tak jsem ztratil odvahu vám cokoliv říkat, protože jsem se sebou tady vzal pana ředitele Hladina, který převezme slovo, jakmile se dostaneme k něčemu konkrétnímu. Takže ode mě uslyšíte jenom takový krátký úvod a pak už tedy ty zajímavé informace budou u kolegy. To se vlastně snažíme na ministerstvu spravedlnosti. Moje první setkání s oblastí IT na ministerstvu spravedlnosti bylo chvíli, kdy jsem tam přišel a druhý nebo třetí den jsem měl vystat nějakou přednášku, která se měla týkat efektivity soudů, a k tomu jsem chtěl mít nějaká data, nějaké informace o délce řízení, a oni mi přinesli nějaké informace tedy z příslušného odboru, a ty byly velice nekonkrétní, nepodrobné a chtěli jiné. A tak jsou školy, tak mi dejte jiné, já jsem si to nadefinoval, chci vidět nějaké procento změn rozhodnutí ve druhém stupni a že jsem to chtěl mít nějak zařazené. A oni odešli, tvářili se kysele a pak asi za dva dny teda se někdo odvážil mě sdělit, že ty data prostě, že ty informace prostě nemají. A to jsem říkal, že není možný přece, protože jsem věděl, že ty informace se na soudech sledují. A tak jsem začal rozkrývat pozoruhodný stav informačních systémů na našem ministerstvu, kdy, pokud je třeba o tuhle oblast, tak my bez soudy sice vyplňují jakési statistické listy o každé řízení, ale ty se ukládají do nějakých systémů, které existují na úrovni krajských soudů. Není jeden centrální, ale jsou na úrovni krajských soudů. A my do těch systémů nemáme ani vlastně vůbec žádný přístup. A když chceme teda něco jiného, než co se kdysi dávno nadefinovalo, že chtít budeme, tak se musíme obrátit na tu příslušnou společnost, která celý ten systém vybudovala a to velmi drahé peníze nám spravuje. A ta společnost potom ručně vytvoří nějaký asi SQL dotaz, který odešle do těch 8 databází a ty výsledky nám pak nějak spojí a pošle. Což trvá zhruba 3 dny. Což je, musím říct, vynikající pro statistickou práci, jo? Protože tímto tempem máte šanci splnit to normálně, když pracujete prostě zejména teda s tou základnou, tak vlastně precizujete ty dotazy tak, jak dostáváte odpovědi a potřebujete teda mít tu přímou interakci a za hodinu položíte 100 dotazů. No tak když si to vypočtete, jo, to jsem vám zapomněl říct, že to stojí asi 15 tisíc, ne? Druhé setkání, to bylo pro změnu, když jsem přijel na okresní soud a tam máme účastnou věc, to se jmenuje CEPR, nebo CEPR. Prostě je to systém, který se týká elektronických platebních rozkazů, kde máme elektronický spis, a nejenom tedy v podobě toho, že tam máme datové úložiště, ve kterém jsou v elektronické formě ty dokumenty, ale dokonce tedy ten systém nějakým způsobem má poloautomatizované některé procesy, nebo vlastně všechny ty procesy. To znamená, že umí generovat ty jednotlivé prvky toho řízení, výzvy k tomuhle, výzvy k tamhle tomu, kontroly tohohle, kontroly tamhle.
A tak jsem chtěl vidět, sednul jsem si tam s tou vyšší soudní řednicí, která to obsluhuje, a chtěl jsem vidět, jak to dělá, co tam vlastně. A teď jsem zjistil, že její práce spočívá jednak v tom, že odklikává ty jednotlivé fáze celého toho procesu, a jednak v tom, že přepisuje čísla nebo informace z různých systémů a podsystémů. Protože ona třeba v určité chvíli se potřebuje prolustrovat toho člověka, zda má někde nějakou dodržovací adresu. Jenže ten systém, který má prolustrovat, tak nemá potřebné datové rozhraní, aby byl propojen s tím systémem, který tedy spravuje tohle sto. To znamená, že ona vezme si rodné číslo z toho prvního systému, napíše si ho na ten žlutý papírek, spotřebuje spoustu žlutých papírků, přepne si do druhé obrazovky, tam to napíše, něco jí vypadne, to si napíše na ten žlutý papírek, přepne si do první obrazovky a tam to zase píše. To není ukázka do historie, pan ministr mluví o tom, co se děje teď. Ano, bylo to. To je stav, který jsem zjistil. Později jsem ještě zjistil, že máme úplně jiný systém postavený na jiné architektuře, na tuším okresních a krajských soudech, tam je dohromady stejný, že jo. Byť jinak nakonfigurovaný ještě na různých soudech technologie. Ale je to teda, to je jedna technologie. Na vrchních soudech máme jiný systém z jiné doby, na podle mě ještě k tomu úplně nevhodném, tam jsou ty lotusy, že jo? Tam je něco, co je na lotusech. A na nejvyšším soudu máme třetí systém a na nejvyšším správním soudu máme čtvrtý systém. To byla další věc, kterou jsem zjistil. No a pak jsem ještě zjistil řadu dalších věcí, které bych už unavoval, protože jsou všechny stejného řádu. Takže, když to shrnu, ministerstvo spravedlnosti je typickou ukázkou toho, když tedy informatizace probíhá živelně, kousek po kousku, a když ještě ke všemu probíhá vlastně bez toho, aby to know-how bylo na ministerstvu, ale s tím, že to know-how je na těch dodavatelských firmách. No, čili jednak tam máme prostě spoustu různých systémů, ten obrázek tu aktuální slovo v té prezentaci bohužel nemáme. To jsem se styděl. To je třeba takové, že na vězeňské službě evidujeme v jiném systému nákupy a v jiném systému nákupy potravy. No. Takže když chceme podrobnost, to jsem si stěžoval. A to, že vědecká služba vyvíjí úplně jiném systému než ostatní složky, to už jste pochopili. Takže každý si prostě na tom svém malém písečku udělal ten svůj systémek a potom teda za drahé peníze se nějakým způsobem teda propojovali přes nějaký třetí systém. A nebo se teda taky nepropojovali a tím konektorem mezi nimi je ta paní s těmi žlutými papírky. Výsledek je jednak spousta manuální práce, která tam pořád musí probíhat, nemožnost ty věci dále rozvíjet, protože prostě z toho už se nikam dál nedostaneme, a konečně pro mě je to možná nejdůležitější to, že vlastně nakonec ke spoustě věcí se nedostaneme. Spousta dat někde v těch systémech je, ale nedokážeme dát dohromady tak, abychom s nimi mohli pracovat zejména v té koncepční rovině, to znamená, když třeba se zamýšlíme nad novými zákony, tak nemůžeme si někde kliknout a vidět, co nám třeba dělá ten zákon starý, ačkoliv, jak říkám, tahle data, která mohla být velmi cená, někde v těch systémech, nebo v té elektronické podobě existují, ale jsou pro nás nepoužitelné. No a zároveň další problém je, že jsme se dostali, a to je problém celé státní správy, do strašného područí těch historických dodavatelů.
od kterých jsme si kdysi na těch ministerstvech objednali nějaké tehdy levné věci, většinou drobné, a ty potom hopnaly a hopnaly za stále větší a větší peníze. Pamatuju se z chvíle, kterou jsem strávil na ministerstvu financí, že tam jedna společnost, nebudu jí jmenovat, svůj monopol na dodávky v jedné oblasti, kde ta poslední dodávka už, myslím, byla v miliardových částkách, odvíjí od smlouvy z roku někdy 92, kdy to tehdy stálo asi 20 000 mark, to, co tehdy dělali. Ale potom už prostě vždycky to bylo o tom, že oni měli všechna práva k tomu, co tehdy udělali, a když se to chtělo rozvinout, tak už to muselo zadat jim. A pochopitelně ta možnost nějakého cenového vyjednávání je tam velmi omezená. Nemluví o tom, že vlastně je jedna z mála věcí, které se mi podařilo vnést do té státní správy, doufám, je, že třeba jsme vůbec začali vyjednávat té ceny. No, protože to, co tam bylo, než jsme tam přišli, no, tak ty firmy byly nejlepší kamarádi, protože konec konců oni uměli to, co ty lidi na tom ministerstvu neuměli, a to prosím vás ne ty dvě lidi, jo? tam nebyli. Takže pravidelně se tam objednávala nejprve vůbec analýza toho, co se má udělat. Jo? My jsme si vždycky nejdřív koupili od té firmy zadání, a to zadání jsme pak zadali a koupili jsme si to, co oni si řekli, že si ještě máme koupit. A no, takže to je ten původní stav, a to jsem tedy řekl, že asi není to, co do budoucna chceme. A rozhodli jsme se tedy dostat se k něčemu úplně jinému. Kolegové to namalovali v takovém až klasickém stylu. Ano, totiž v té původní prezentaci, kterou tady nemáte, tak tomu předchází právě ten obrázek toho chaosu, takže pak lépe vynikne tento obrázek uspořádaný, kdy chceme mít jednotný technologický základ pro všechna řešení, která v justici budeme používat. K detailům toho obrázku, to se vás pak dostane pan ředitel, takže na to nemusíte teďka švidrat. A ten základ chceme mít sami pod kontrolou. Chceme sami stavět architekturu, nebo vymýšlet architekturu těch systémů. A s dodavateli, protože je nám přece jenom jasné, že těžko můžeme si to všechno sami naprogramovat, na to asi nikdy nebude mít dost lidí, ale s těmi dodavateli chceme pracovat takovým způsobem, že jim, když zadáme jasně definovaný nějakou jasně definovanou kostičku do mozaiky, kterou ale si tu mozaiku vymýšlíme my sami, oni nám dodají tu kostičku, ale s tím, že to bude naše kostička. A že tedy také potom, když si budeme dál modifikovat, tak už se s nimi zase nebudeme muset bavit. Takže třeba teď kolega vám to řekne pak podrobněji, ale teď vymýšlíme, že si vlastně uděláme takový pool nebo panel vlastně malých softwarových dodavatelů, kteří budou umět programovat v těch prostředích, která my si vybereme, a potom mezi ně tu práci budeme rozdělovat podobným způsobem, já si to vlastně laicky představuji, jako když se dělají velké open source projekty, kde tedy také někdo rozděluje tu práci mezi ty různé nadšence, kteří se na tom podílejí, protože bude to, že těm dodavatelům se bude muset platit. Čili ten systém vychází z toho,
Takže vlastně, když se na to podíváte, na tu logiku toho, co potřebujeme, tak ona to není žádná velká věda. My vlastně potřebujeme nějaké, nebo základ všeho, co my děláme, je mít nějaké dokumentové úložiště, to je jedna věc, mít k němu nějakou databázi, to je druhá věc, a na těchto věcech mít potom nějaké nadstavbové aplikace, které s těmi dokumenty a s těmi daty z té databáze nějakým způsobem pracují, nějak je zobrazují, nějak je zpracovávají a postupují dále. Takže to je to, od čeho to tuto chvíli stavíme. Teď vybíráme tyhle dva základní elementy, čili vybíráme jednak tu platformu pro to centrální úložiště, jednak tu databázi, no a do toho už nějakým způsobem začínáme analyzovat ty procesy tak, abychom, které probíhají dnes teda většinou v papírové podobě na soudech i jinde, abychom věděli, co potom budeme dělat v rámci těch nadstaven. Tohle všechno se má odehrávat, pokud je to know-how, s pomocí našich vlastních zaměstnanců. Což pochopitelně naráží na jeden problém, a to je, že musíme sehnat ty zaměstnance, a to naráží na druhý problém, a to je, že neumíme zaplatit. Ale zatím máme štěstí aspoň na ty, které tam dnes máme, kterých je kolik máme? 20. Máme 20 lidí, tak těch 20 lidí je nadšených a tenhle úkol je baví bez ohledu na peníze snad. S pochopením toho, že peníze to není nutně úplně růžové, ale taky to není zase, no. Bohužel teda v tuhle chvíli je to těch 20 a těch volných tabulek, tam máme nových 20. Já jsem teda udělal možné i nemožné pro to, abych vykopal ze státní správy 20 volných míst dalších na tohle. Bohužel těch 20 volných míst je od léta volných. Já to opravdu udělal nemožné v tom případě. To není úplně jednoduchý provést něco takového. Standardní historií jako bylo, že se přidalo jedno, maximálně dvě místa, které se po roce zase vzaly. V té chvíli je tam skutečně dvojnásobek počtu volných míst, akorát nastal problém číslo dvě. No, takže jedním z důvodů, proč tady dneska jsme, krom toho, že vám chceme říct, že se o něco snažíme, co se konec konců týká našich občanů, tak je také to, že vám chceme ukázat, jak je to báječné, že určitě se mezi vámi najdou nějací lidé, pro které ty peníze nejsou všechno, že? Protože všichni víme, že peníze kazí charakter a vám dokážeme nabídnout nějakou zálohu, která je bez peněz, tak to bude mnohem lepší. Tak. No a po tomto optimistickém úvodu budu pokračovat. Děkuji za slovo. Asi úplně první bych měl říct, že pana ministra baví informační technologie, takže to, že on tvrdí, že je to velmi všechno jednoduché a ten svět těch informačních technologií vám v tuhle chvíli vám prezentovat jako ten jednoduchý svět, tak to možná pro vás až taková pravda nebude, ale to si pak přeberte sami, protože pan ministr opravdu není inženýr, ale opravdu je to pan doktor práv a to, jak se s tím jakoby poperete, tak může se stát, že řeknete, že to je všechno naprosto přirozené. Co se snažíme tou naší architekturou a tím, kam se chceme posunout, říct je, že ve skutečnosti justice každý ten rezort živí něco. Třeba ministerstvo zemědělství živí peníze za seno, neboli dotace, neboli kdo má kolik pozemků a kolik za to může vybrat peněz.
ministerstvo vnitra živí tresty a různý jako hlídání lidí a všechno možný ostatní. Ministerstvo kultury živí památky a herci a umění, kultura. Každý ten resort má v sobě něco, finance živí logicky peníze, že jo. Takže každý má v sobě něco. Nás jako ministerstvo spravedlnosti živí opravdu ten spis, to znamená něco, co žije už 100 let a my nechceme změnit nic, my víme, že to 100 let funguje nějakým způsobem, jsme v demokratické zemi a jenom tomu se chceme přiblížit nějakou formou elektronizace a tím způsobem, že zároveň jsme vědomi, že ty informace, které se tam uvnitř schovávají, tak byste asi nikdo nechtěl, aby se někdo další i dozvěděl. Při představě, že se hádáte se sousedem o vedlejší pozemek, anebo řešíte opatrovnictví dětí, anebo řešíte obvinění z korupce, z krádeže, z vraždy, cokoliv, tak jsou to všechno věci naprosto citlivé a tak se k tomu musí přistupovat. A na druhé straně víte, že do toho máte pustit 25 000 lidí. To není málo. To znamená, že nastavení jakoby dvou rovin proti sobě, kdy na jedné rovině chcete, aby v tom pracovali naprosto všichni, a na druhé straně chcete mít nějaký soukromí. Já ještě se vrátím zpátky k tomu detailu. A jenom úplně dole je naše to zelený, ten zelený grávníček. To je čistě práce jenom odboru informatiky, která je pak tady vidět v nějakém detailu. Komunikační infrastruktura veřejné správy, což jsou datové linky. To není o tom, že by tady bylo jenom staráme se o linky. To je o tom, že máme připravovaný, že máme spuštěný teď na profilu zadavatele otevřený výběrový řízení za 250 milionů na novýho poskytovatele datových služeb, který musel být konfrontovaný 20 zakázkama na ÚHOSu, který doufáme, že na tom ÚHOSu tohleto řízení neskončí a že my najdeme novýho poskytovatele. A ten důvod není to, že bychom chtěli se spojit s internetem, aby soudci surfovali na Facebooku nebo něco takového. Ten důvod je, že chceme zlevnit eskorty, které dneska se dějou, kdy jedna eskorta nám stojí 10 000 a víc a my očekáváme, že spuštění videokonferencí a spojení soudce přímo s věznicí bude mít přidanou hodnotu v tom, že se za všechny tyhle ty peníze, že se všechny tyto peníze ušetří. Na té eskortě je to zároveň hrozně vidět, je to spojení jakoby dvou složek v rámci ministerstva spravedlnosti jako takového. A zase v tom KIPSu v rámci těch datových linek musíme řešit, jak propojení z naší sítě uvnitř sebe sama, což je jednoduchý ve skutečnosti to, co soutěžíme, tak ale bohužel i spojení s policií, kde víme, že přes nějaké centrální místo služeb a přes nějakou korektní linku celé veřejné správy se dostat nemůžeme. Takže potřebujeme, proč? Protože když spustíte videokonferenci s policií, tak se vám to rozkostičkuje a vznikají vám třípeřinové prodlevy, takže ten přenos je totálně nereálný. Takže se potřebujete vytvořit vlastní tunel nakonec s policií. A to je jedna malá kostička. Když přejdu k dalším těm kostičkám, to znamená, že se jedná o počítače, to není o tom, že my můžeme napsat zadání, chceme si koupit počítač, ale o tom, že víme benchmark každého procesoru, víme o všem těch periferiích, které se používají, nesmíme zapomenout s proměnutím ani v dnešní době na CDčka, protože spousta těch spisů má nahrávky starý 20 let a některé ty CDčka ještě fungují, tak se to chtějí pustit. To samý u notebooku. Jo. Přiznám se, že u notebooku se na vteřinu taky zastavím, protože máme s proměnutím znova pana doktora práv, který ale říká, že ty notebooky dneska už dělají spoustu jiných věcí. To znamená, že jsme definovali nový název, což jsou noblety. Ještě se nepoužil, teď soutěží státní zástupci. A noblet je maličký notebook. Cena je logický, že když máme platy, jaký máme, tak je ta cena toho notebooku musí být taková, že za 40 tisíc, kdyby se to někde objevilo, tak druhý den jsme s panem ministrem v pozoru na jiném rezortu a vysvětlujeme neoprávněný požadavek veřejné správy, za co chceme utrácet 40 tisíc, takže je tam definovaná cena kolem 12 tisíc. A má to být dotykový notebook, má mít připojení, má mít přístup na token, aby se dalo autorizovat, aby se dalo přihlásit prostě do nějakého vzdáleného systému. A jsou tři teda takové zařízení, ale musí to být vychytané celé to zadání.
samý platí pro servery, který máme pouhých podle chvíli nějakých 600 a jsou schovaný v 5 datových centrech, kde probíhá samozřejmě obrovská virtualizace. Ohledně těch licencí, ty licence, jo, vešly se nám do Dudy, tak licence máme díze. Každá tak prostě, třeba když vezmu zleva role Firewall, tak vlastně teď po víkendu kolegové do 1 hodiny do rána vyměňovali Firewall, checkpointy se vyměňovaly za Fortinety a nebyla to práce nějaký dodavatelské firmy, bylo to o tom, že tam 4 kluci od nás stáli z justiční stráží, že jo, protože jsme zabezpečený objekt a justička teda stála na recepci a čekala do 1 hodiny do rána, než firma, která dodávala firewally, tak opravdu přivezli firewally a kluci naši tam seděli a kontrolovali 1000 politik a nastavovali znova těch 1000 politik i s tou firmou, a aby to všechno sedělo, aby se dalo spustit. Když jsme to zkusili minulý víkend, tak jsme zjistili, že nefunguje, že jsme se nakonec nepřipojili na vnější internet, takže tenhle pátek to proběhlo znova a už jsme se proroutovali dál. A už máme firewall vyměněný a budeme se chystat vyměňovat proxy a další z těch prvků. Antivir máme prostě pro 15 000 uživatelů, takže jsme klesli cenou někam k 10%, možná v konce k 5%. Přehodím se dál, budu mluvit o detailu zaručeného centrálního dokumentového úložiště. Přiznám se, že tady to vnímáme tak, že máme, když se vezmeme ten Gartner Magic kvadrant nebo dokumentaci k ECM-kům obecně, tak asi tady můžou být všichni lidi zvyklí jako na SharePoint, na WebSphere, na WebLogic, na spousty produktů, který máte v té studentské verzi za tisícinu ceny. V rámci Ministerstva spravedlnosti ta cena se pohybuje od 60 milionů nahoru. A na rovinu prostě za první na to nemáme, ten rozpočet není nakupovací, a za druhý v tom kvadrantu toho Gartnera to nejsou jediné technologie. Je tam OpenText, je tam Alfresco a jsou tam spousty dalších, které vlastně splňují všechny ty funkce. A já si nejsem jistý, že my jako veřejná správa máme povinnost vlastně říct na rovinu, ne, my chceme soutěžit jako za 100 milionů, protože jsme o tom přesvědčení, anebo chceme soutěžit nasazení za 500 000 nějaký platformy, která bude mít všechny ty funkcionality, které od toho očekáváme. Když nad tím spustíme nějaký CMS-ko ze stejných pravidel. V tuhle chvíli máme nastavený Liferay v rámci CMS-ka a očekáváme, že ten Liferay tam zůstane a k tomu Liferay se přihodí nějaký to DMS, který bude mít stejně kvalitní vlastnosti. Problémy jsou tam celkem logický, když člověk použije SharePoint, tak neřeší žádný AD, neřeší spoustu dalších věcí, neřeší verzování, neřeší role, všechno si může definovat v čase. Je to ta jednoduchá cesta, ale ta cesta 60 milionů plus ještě k tomu ročně. To znamená, že prostě stejně to tam není, takže tou cestou ani jít nemůže. Takže v tuhle chvíli budeme soutěžit platformu, která bude odpovídat našemu finančnímu rozpětí a co do té platformy chceme schovat. Vedle toho, že už tam v tuhle chvíli schováváme nový portál justice, který se snad do 14 dnů spustí, a vedle toho, že máme samostatnou kapitolu otevřených dat, ale z těch systémů, o kterých tady mluvil pan minister, to znamená ze systémů, který otevřený fakt nejsou. To znamená, že to otevření těch systémů bude hodně závislý na tom, jakým způsobem zmigrujeme ty jednotlivá data a jakým způsobem je zpřístupníme, což pak ještě se k tomu vrátím u dalšího slajdu. Já se pokusím být rychlej, aby zůstal prostor pro diskuzi i s panem ministrem, i se mnou případně k tomu, kde byste chtěli vidět nějaké detaily. Proto, aby všechno tohleto fungovalo pohromadě, tak se je celkem logický, že se musí definovat pravidla. Pokud jsme na začátku řekli, že ministerstvo spravedlnosti živí spis, potom ty pravidla se musí týkat spisu jako takový. Musíme si říct, co ten spis je, a že je plný dokumentů, a pokud tam jsou dokumenty, tak chceme vědět, kdo je podepisuje, jakou za ně má odpovědnost a kdy je podepisuje. Takže v rámci toho, pak je to na jednom slajdu vidět, že je to obrovská forma legislativy, ale je to něco jako, já jsem taky tady otec z ČVUT, takže já to vnímám tak, že jako když jsem tady něco vytvořil, nějakou semestrálku nebo něco,
tak jsem to vlastně jenom přinesl k zápočtu a důležitý byl ten dokument sám o sobě. Tady ne, tady je toto poslední, tady to je jako, to je náš jako začátek, že ten dokument jako vzniknul. To je jako v pohodě, ale to my nepotřebujeme, my potřebujeme vědět, kde ho kdo udělal, kde ho udělal, koho se to týkalo, jaký tam byly všechny zúčastnění lidi, jestli ty lidi, kteří jsou v tom jednotlivém dokumentu, tak jestli jsou skuteční. To znamená, že každý člověk v tom jednotlivém dokumentu, v tom jednotlivém spisu, musí být ztotožněný. Musí být ověřený, že opravdu existuje a že je živý nebo je mrtvý. To už je jedno, těch příznaků je strašně moc. Takže náš dokument je opravdu ministerstvo, že je jenom dokumentem, jenom tím spisem. Ale ten má v sobě tak neuvěřitelný množství informací, vaze, jak časových, územních, tak lidských, že to s tím dokumentem tady z mého pohledu má málo co společné. Zároveň chceme, aby když už tenhle ten dokument této kvality a těchto metadat i samotných dat jako celý vznikne, tak očekáváme, že bude mít jedno centrální místo, což je elektronická podatelná a výpravna samozřejmě, kde se všechno uděje. Co jsme zjistili, že jo, když jsme na ministerstvo nastoupili, tak se k tomu lehce vrátím, to, co popisoval pan ministr, souvisí s tím, že ty systémy, ať mají jakékoliv její funkce, i když se v tom dělá většina věcí ručně, tak mají jednu ještě horší vlastnost pro mě, jako pro ITáka, že spolu komunikují navzájem. A to je věc, kterou Evropská unie popsala už začátkem tohoto tisíciletí, protože řekla, že mají být sdílené služby přes číselníky a přes nějaké oblasti, průřezové oblasti informačních systémů. V rámci toho vznikla interoperability meeting agenda v Bruselu, kde na začátku to vypadalo, že to je jenom o open source, nakonec řekli, že to s open sourcem nemá pramálo společného, že důležitý je to, co ten open source představoval. Že vy jako stát jste majitel agendového systému, vy jako stát vlastníte ten spis, když všechno, co se s tím spisem děje, tak je ve vašich rukách a tak je to správně. A to oni řekli už hodně dávno a nejenom na ministerstvu spravedlnosti, ale i na ostatních rezortech ještě chvíli potrvá, než k tomu dospěje. Z tohohle toho domečku jsme jako první zvolili elektronické vedení informací zástupců, tedy Elvis. A Elvis je náš první pokus, kde to chceme dokázat. Že definujeme databáze, definujeme úložiště, definujeme, co chceme naprogramovat, a ne teda za peníze našich zaměstnanců. To jsme cenově asi někde jinde, takže se pokusíme, když někdo z vás by chtěl, budeme hrozně rádi, ale kdyby nechtěl, tak každopádně budeme v rámci evropských dotací žádat i tímto dokumentem, ne tou prezentací, ale dokumentem 100 stránkovým, který je tuhle chvíli v nějakém připomínkovém řízení, tak žádáme o dotaci na programování těch kostiček, ničeho jiného. My si sami definujeme platformu, my si sami definujeme databáze, my si definujeme téměř všechno. Jediné, co chceme, je, že přijdou specialisti, kteří řeknou, jasně, vy nám to tady dáváte na podnose, jenom chcete naprogramovat za těchto pravidel tohleto workflow a zachovat tu nejdůležitější věc, že nebude existovat špagetový systém, že ty kostičky komunikují mezi sebou navzájem. To teď tam máme a je jich prostě nějakých 50 těch systémů. A když spojíte 50 systémů špagetama, tak zjistíte, že z toho už není cesty ven. To je prostě opravdu jako ten talíř, jako plný špaget, já si to nevím ani jinak představit, z kterého prostě, když byste to chtěli srovnat, tak přece víte, že se ty špagety jako roztrhají. Jo? Že prostě z toho není cesty ven. A my říkáme, že jiným způsobem bude to jednotný komunikační rozhraní, to API, k tomu našemu ECM-ku. To znamená, každý dodavatel, který k nám dorazí, tak řekne, tady, kde mám programovat, dostane od nás definovaný web servisy a na tom prostředí on začne programovat vstupní a výstupní formáty. A k tomu ty vlastnosti, o kterých jsem mluvil předtím. Jakmile se nám to podaří, pokud se nám to podaří samozřejmě, se státníma zástupcema, což je mimo jiné, abych se k tomu vrátil na vteřinu, je jeden z těch chlívků těch zástupců, je dneska třeba CESO, jo, což tady agenda CESO, Centrální evidence stíhaných osob.
Dneska, když se na to podíváte, tak je to prostě jeden list v Excelu. Jo? Fakticky je to... Proč? Proto jako je samostatná agenda. Jo? My očekáváme, že se tam bude řešit ta práce, nikoli ty informace, které historicky nějak vznikly. Jako je to hrozně fajn, že historicky někdo to dal dohromady do jednoho listu. Ale je to jedna z věcí, které očekáváme, jako že postupem času zmizí. Přes ty sdílené služby, přes ty jednotní číselníky. To znamená, že jedna z věcí, co očekáváme, logický by pro vás byl ten závěr, že jsme si řekli, no jo, tak to vlastně si skopírujeme celý ROP, neboli registr obyvatel, a ke každému si začneme psát jenom ty příznaky. Ty jsi stíhaný, ty jsi trestaný, ty soudíš, ty se zvdala, ty nechceš to dítě, ty chceš to dítě, jo. Ale ono to tak není. Jo? My zase ze zákona můžeme používat jenom ty informace, ke kterým máme právo. To znamená, že u nás je důležité, aby v každém spisu byla ta osoba ztotožněná vůči tomu stavu, který je v tom spisu vydadován. Ale stejně doufáme, že to skončí tím, že bude jedna databáze lidí a pouze tím příznakem se bude určovat a hlavně se vůbec neobjeví tady. Jo, tam prostě fakticky tabulky nemají co dělat. Stejným způsobem budeme pokračovat dál v probační a mediační službě, k vězeňské službě, k nejvyšším soudům. Tady já jsem záměrně tam nedal ten hnusný obrázek špagetového systému, protože tam vlastně bylo vidět, že okresní soud něco řeší, a když to dořeší, tak z jednoho systému se to přepíše do dalšího systému, přesně jak to říkal pan ministr, a do dalšího, do čtvrtého, do pátého. A to je prostě hrozná kravina, protože ten spis je pořád stejný, ten dokument je pořád stejný, je to nepochopitelné. Jednou věcí chceme přijít nově, a to je, nebo nově, je to něco, co už tady funguje, akorát na ministerstvu se na to historicky moc nehledělo, a to je komunikace s policií České republiky, kde pan ministr vlastně minulý týden vyzval ministerstvo vnitra a policejní prezidium k tomu, aby se ty věci spojily dohromady. Že říkáme, jako je fajn, že řešíme nějakou agendu toho našeho života, toho našeho spisu, ale pokud máme něco společného s tím vedlejším rezortem, tak bychom k tomu mohli přistupovat stejným způsobem, takže se možná zadaří a spojíme se i s elektronickým trestním řízením policie a ty zástupci, který dneska přebírají ty trestní činy, tak ty činy uvidějí okamžitě a nebudou čekat na taxíka nebo na něco, až jim prostě přivezou tu obrovskou hromadu a řeknou, teď se s tím přeberte, máme zadržet nebo nemáme zadržet. Stejně tak se státní pokladnou, s centrálním informačním systémem státu, tam je to očekávání ještě druhý a to je s penězma, že nechceme řešit jenom to, že správně zaúčtujeme tenhle ten rok, ale chceme i vědět, jak nakládat s prostředkama příští rok, tedy nějaký to rozpočetnictví a na to tam vlastně ten systém vůbec neexistuje. Až to všechno dokončíme v nějakém čase, tak budeme očekávat, že splníme zadání pana ministra, že je celkem logický, že tohle všechno neděláme jenom proto, aby jsme dokázali, že to zvládneme udělat líp. Ačkoliv to dává smysl ve všech těch ohledech a jsme schopni si to obhájit, tak to přece nemůže být jediným cílem, že se to dá udělat líp. A co je smyslem teda? Pokud tohle dokážeme definovat ty práva toho života, toho ministerstva nebo toho dokumentu, tak je celkem logický, že toho účastníka řízení do toho pustíme. To znamená, že věc, kterou dneska nikdo nemá v dispozici a souvisí s tím neuvěřitelné cestování a neuvěřitelné náklady, jako s tím všechny spojené, tak chceme, ten cílový stav je takový, že určitě zahrneme účastníka řízení dovnitř nějakým lehkým, jako inteligentním způsobem, kde se nám autorizuje, prostě autorizuje a uvidí to, o co jde. Stejným způsobem tam logicky pustíme samozřejmě advokáty, nebo ty v první řadě, protože z více procent jsou to ty zástupci těch účastníků. A stejným způsobem chceme přistupovat i ke všem ostatním a ten největší obláček v pozadí je ten občan, kde očekáváme, že mu budeme předávat informace navíc. Ty informace navíc
ještě než se k ním dostanu, tak vysvětlím tady ten malý detail, což je rejstřík trestů, registr přestupků, veřejné rejstříky a ekonomické systémy, kde zachováváme monolity. Jsou to systémy, které si žijí svým životem nějakých 10 let, ačkoliv je agenda podobná, tak v tuhle chvíli je škoda ten monolit ničit. A na 5 let jim dáváme pauzu a budeme se zaměřovat na něco, co právě by ty lidi očekávali. Což je to Advanced Analytics justice. Pan ministr to nazval zkráceně operace Jonáš. Potom máme elektronizace jednacích síní, což je operace Uši. A digitalizace spisů neboli průvan. Tak, a od těchto třech monolitů očekáváme, že Advanced Analytics, když dneska se, pokud se na ně zaměříte, pokud někdo z vás na ně má bakalářku nebo diplomku, tak si určitě všimnete, že za poslední 2 roky z toho vzniknul samostatný svět. Svět toho, že informační technologie tady nějakých 50 let jsou, 50 let něco řešili, a vedle toho vznikal svět, který říká, co ty technologie vlastně řeší a co dělají. A ono se to posunulo tak daleko, že dneska už jsou profesionální společnosti, které se živí pouze tím měřením toho IT jako takového. Standardní bajíčka typu SAS a další, ale samozřejmě to mají všichni ty přední výrobce IBMkou, Microsoftem konče, nebo to je jedno, pokračují se. Každopádně je to jedna z věcí, které tam chceme jako založit, že když pan ministr bude mít představu toho, že chce vědět efektivnost nějakého soudu, tak to není o tom, že si někomu řekne, ale že se jenom přihlásí jako do toho bajíčka a ty standardní reporty tam budou vidět a ty nestandardní reporty spíš budou o tom, že se bude hejbat jako na liště nahoru dolů nebo doleva doprava, ale není to o to, že by to nikomu měl zadávat. Mělám to tak, že ty metrické systémy fungují tak, že si sám určuju tu kriteriální funkci a v rámci té více kriteriální optimalizace nastavení si jenom hýbete s tím, co chcete. Chcete vědět buď ten paragraf, nebo to řízení, nebo toho účastníka, tam těch mandátů je strašně moc a podle mě ten systém má fungovat tak, že ten uživatel si hejbe s tím výsledkem, až dosáhne toho, co chce vidět, jo? A ne, že pan ministr si zadá jednu věc a musí potom přemýšlet, jak udělat další zadání a ještě k tomu nedostane ty výstupy. Elektronizace jednacích síních je jednoduchá, chceme co nejrychleji začít nahrávat nejenom ty videokonference, ale chceme nahrávat i civilní řízení, což jakoby má za následek předpis, hlas, text, což je docela zajímavý, protože čeština je jeden z nejsložitějších jazyků. A v tuhle chvíli máme soudce, kteří se u směrového mikrofonu dokážou dostat na 98% nebo 99% dokonce přepisu řeči do textu, což neuvěřitelně zrychluje. Ten soudce, který tohle dokáže, tak vlastně oproti ostatním je, to se nedá napsat, právě když obývá. Z měsíců je to na dne. Ale není jich mnoho takových soudců, jo? Ale ty, kteří to dokážou, tak jsou opravdu jako neuvěřitelní. U digitalizace spisu alias průvan, to je projekt, který řešíme a ten řeší tu současnost a historii a to, jestli jsme schopni z té papírové podoby se dostat vůbec do té digitální. Protože všechny ty vlastnosti, o kterých se bavíme, tak je celkem logický, že když systém připravujeme, tak tam ty vlastnosti dáme. A když tam ty vlastnosti nejsou, máme jenom v tom papíru, tak jestli jsme jich vůbec schopni dosáhnout, to se teprve ukáže. Pokračuju dál, pokusím se teda už rychleji, protože aby byl ještě čas i na diskuzi. U celého tohoto toho je celkem logický, že musíme po celou dobu sledovat veškeré ty finance, které do toho jdou. Ta organizace v rámci celého rezortu, v rámci těch 25 tisíc lidí, někdo to vytváří, pro někoho to vytváří, někdo s tím pracuje, někdo s tím měří výstupy. V rámci licencí, to je to, o čem jsem mluvil, že nechceme jít cestou proprietárních softwarů. Nejspíš, můžu se přihlásit, je to nezávislý. Rozhraní je to úplně pro nás nejzásadnější a z titulu toho i ten životní cyklus
kde něco začíná a končí úplně vždycky. Já vždycky říkám, že ten životní cyklus začal v roce 1918 a nekončí nikdy. A to je to nejdůležitější, aby si všichni uvědomili, že ta elektronizace neznamená, že se něco, nic se nemění. Mění se jenom ty prostředky. Prostě ta, ten, za všechno to odstartovalo vznikem této republiky. A my k tomu přidáváme jenom ty informační technologie. Budeme doufat, že v roce 2020 něco z toho bude funkční. Já doufám, že většina, aby jsme došli do toho závěru. Toho optimistického pohledu, je to záměrně takový naivní jako optimistický pohled, obrázek, jako pohled, jako, protože je zbytečný do toho dávat ty depresivní IT věci. V rámci té strategie máme definované nějaké cíle, které jsou rozdělené do tří základních věcí. Čas, neboli elektronizujeme pro to, abychom nějakou činnost urychlili. Forma, neboli ergonomie těch systémů a to, jakým způsobem se v tom bude pracovat, předurčuje ten úspěch toho. To znamená, pokud my soudcům, vyšším úředníkům nebo zástupcům předložíme něco, kde oni nenajdou to tlačítko vpravo dole nebo vpravo nahoře, tak je to celý úplně k ničemu. Takže to je ta forma a za třetí je to ta dynamika, že když už si můžeme v tom pracovat, tak to opravdu nebude o tom, že se půl hodiny budou přihlašovat pro to, že ve skutečnosti tím taxíkem, kde tam u toho spisu byli rychleji. Takže tu dynamiku nechceme v žádném případě podcenit. Jenom v rámci toho Elvise a v rámci těch, toho, co je tady takový, jako co se skrývá pod jednou tou prostičkou, když teď tady kolega Michal jezdí neustále ke státním zástupcům do Brna a řeší s nimi, jak ta prostička Elvis má vypadat, takže to má s sebou neuvěřitelné množství vztahů vůči celému tomu naivnímu obrázku předtím. Tak už všechno dneska existuje. My se nesnažíme říct, že chceme vytvořit něco nového. My jenom říkáme, že se to skládá jakoby dohromady, že život tady v tom světě už je starý 100 let a my jenom chceme za pomoci těch našich cílů, času, formy a dynamiky dojít k tomu, že ten uživatel, neboli v tomhle případě státní zástupce, v okamžiku, kdy od policie dostane ten spis, tak začne pracovat a pokud bude všechno v pořádku a bude mít dostatek všech informací v tom spisu, tak to pustí druhý den dál. A to je i dokonce jedna z těch původních teď jako aktuálních dohod se státními zástupci, že jestli se nám to povede tu kostičku poskládat, tak den poté, opravdu ten den, co se nám to povede, tak nejvyšší státní zástupce i celý jeho tým přislíbil, že vypne ty analogové spisy. To znamená, že ten, to jeho rozhodnutí, ta obžaloba nebo potrestání nebo cokoliv, tak podepíše elektronickým podpisem a pošle dál. Cíl je to docela takový veliký. Veliký. A předposlední slide jenom říká, že pokud vám přijde ten svět, náš svět, jako svět veřejné správy, svět ministerstva spravedlnosti, ale i ostatních rezortů jakoby zajímavý, tak to není jenom o těch technologiích a není to jenom o tom, že bychom fakt mohli programovat, i když nás to baví. Kolega data.justice.cz naprogramoval za víkend, jo? Takže když tam ten prostor je, tak ty kluci to umějí. Ale bohužel žijeme uzavřený ještě ztracený překladu těchto zákonů, který nám jasně definují, co smíme, co nesmíme a jakým způsobem s těmi informacemi zároveň máme právo nakládat. Nesmíme mít rodné číslo viditelné a podobně. Jo? Smíme ukládat, nesmíme ho zveřejnit. A takových souvislostí je tam mnoho. Ale to použít tisíc stran, tím jsem vás nechtěl zaleknout jako vyleka, takže to radši přeskočím dál a předám slovo k diskuzi. Máme ještě spoustu času, to znamená, že očekávám nějaký konfrontační dotazy. Já bych se zeptal, jak je tato vaše iniciativa na ministerstvu spravedlnosti synchronizovaná, ale zda existují podobné iniciativy na ostatních ministerstvech. A jestli se uvažujete o nějakým už od začátku propojení těch systémů, aby se po takhle velkém úsilí nemuseli ty systémy dodatečně třeba ještě upravovat. Jestli je to na podporu jako centrální vlády.
Určitě má. Na vládě jsme schvalovali asi před 14 dny celkovou koncepci, tak jak ji připravilo ministerstvo vnitra, které zdědilo tu agendu po zrušeném ministerstvu informatiky. Myslím, že je velká škoda, že bylo zrušené to ministerstvo. To nás posunulo z těch předních třech na ty postavy. A takže existuje tam nějaký tvar hlavního architekta, který by měl dohlížet na minimálně interoperabilitu těch jednotlivých systémů. Samozřejmě, myslím si, že pořád, že tohle otázka směřuje velice dobrým směrem, že nakonec, i když se nám tohle povede, tak vlastně uděláme stejný problém, jenom ve větší. Protože že by se hledalo jednotné řešení pro celý stát. To se bohužel zatím nehledá a je to nerealistické. Jo. Tím, jak vlastně na každém tom ministerstvu dneska mají závislost na nějakých úplně jiných systémech, tak bojím se, že představa, že to celé jako smázneme a začneme znova. Pokud by se na to neudělalo nějaké to zvláštní ministerstvo, tak je nereálná. Takže my se snažíme prostě řešit si to, teda od nás v baráku, ale aspoň v celém baráku, a pokud možno takovým způsobem, aby to bylo integrovatelné s tím zbytkem. No, to je potom to centrální rozhraní a to ještě doplním, že já jsem teda z ministerstva informatiky bývalýho, potom jsem byl jeden z těch, kdo měl za pozornost ho rušit, takže jsem byl ten, co plakal nad jednotlivými agendami, jak se postupně mizely. Nestydím se za to, pak mi tehdy bylo jako do pláče, možná, že jsem se pak i dobrečel, protože tam byly agendy typu jednotného XML, kde prostě fakt byla kancelář nebo oddělení. Se řeklo jasně, XML je fajn, ale ono se používá nějakých 200 typů a kolega prostě měl plnou kancelář jednotlivých jako XML a říkal, tak který zvolíme. A to bylo jako rok 2004 prostě. Tak v roce 2005 už jsme jako věděli, jak teď jako jsme definovali tu interoperabilitu. Začali jsme připravovat usnesení vlády a to, jak to má být zakomponovaný na všech rezortech. A pak bohužel je to, jak to říká pan ministr, jako z těch předních příček, kde já jsem vysílal kolegy do Soulu na půl roku, aby přišli s tím, jak má vypadat rychlej PIRS, jako prostě všechno na všech těch jednotlivých úrovních. Jo. Tak tam se to, já vždycky říkám, že jsme se začali probouzet do minulosti, den po dní. A nemůžu souhlasit s tím, že by se to úplně dělal na centrální úrovni, spíš to vnímám tak, že máme ministra, který za prvý fandí IT a máme šanci to v jednom tom rezortu se pokusit jako ukázat, že to jde. A můžeme tajně doufat v tom, že si to ostatní všimnou a že ostatní to začnou řešit. Takže v tomto případě zatím je v tom nám vše psáno. Ostatní nad tím začínají přemýšlet. Ještě otázka na sluchu věcí. Když se ten upravodní architekt na vajíčku, to znamená to, že nevím, že existuje a dává doporučení, že to byly nějaké pravomoci a možnosti jako to řídit opravdu tak, že vy ne, že jako něco to chcete, ale budete muset ty věci dělat tak, jak oni řeknou, což by bylo jako docela rozumný. Tak jo, on už dneska musí schvalovat, ne? Už dneska schvaluje, já tam jdu zrovna v pátek panu Kuchařovi s registrem přestupků a mimo jiné i s tou naší justicí. Fakticky je to o tom, že když vznikal ten útvar hlavního architekta a to, jakým způsobem se má veřejná správa posunout, tak všichni nad tím začínají stejným způsobem přemýšlet, jak i zakomponovat open sourceový třeba produkty jako do prostředí jako veřejné správy. Ale není to primární, nejde o ten, nejde o osesání slov, ani jiné věci.
tam je problém v té interoperabilitě. A naštěstí, tím, že jsme členský stát, tím, že jsme součástí Evropské unie, a tím, že tam je povinnost pro všechny členské státy uvažovat v rámci informačních systémů interoperabilně, a tedy s, nějakým, s nějakou vizí jakoby do budoucna, nedělám systém na jeden rok, ale na to, aby v něm pracovali, až já půjdu do důchodu, tak je to pro nás výhodou, protože my ten koncept jakoby přebíráme a shodou okolností jsme ho i sami připomínkovali, když vznikal, že ty věci, které tam chyběly, jako je interoperabilita, tak jsme je tam sami vložili. Aby bylo jasně řečeno, že ano, útvar hlavního architekta bude mít mandát schválení, ale zároveň musí dodržet povinnosti správy informačních systémů členských států. Takže... Jenom ještě teda zase stovka na dokreslení, když jsme pustili nový obchodní rejstřík někdy v zářivenském roku, tak tu problému, ale jeden z nich byl taky ten, že spadnul ARS. Z ekonomických subjektů, který spořil finance. A furt byl spadlej a furt nám nadávali, až asi po třech měsících najednou se přišlo na to, že důvod, proč byl spadlej, byl ten, že tam používali interface, který ministerstvo spravedlnosti opustilo už před 4 lety a jenom tam jako zůstal jako nepodporovaný. Takže se teda nový verze už neobjevil a je to musel se dobře dělat. Ale to je ale prostě, no to vidíte, že když, že to je fakt ten špagetový systém, jo, že jako když někde něco děláte nový, tak tím, že to nemá nějaký vlastně definovaný vstupy a výstupy, tak najednou zjistíte, že tam úplně někde jinde jako něco zaslo. Jako, což je ale v míře komunikace zároveň, já to jenom doplním, že vlastně pan ministr mimo jiné řekl, jako, že by se to taková věc neměla opakovat, protože to není ani trapas spravedlnosti nebo financí, ale je to trapas celý jakoby veřejný správy, že tyhle dvě věci nefungují. To znamená, že od toho okamžiku, kdy se to potom znova spustilo, tak od té doby to rozhraní měníme a od té doby prostě máme standardní zkoušky, jak s FAU, tak s GFZ, tak s ministerstvem financí a snažíme se jim vyhovět v jejich potřebách a mimo jiné řešíme i rozhraní, který když změníme, tak úplně jsou na ně předem připravený a ty aktualizace probíhají v té době toho změnění už řádně. No, takže i tohle je jedna z těch věcí, kde pouhá komunikace stačí. Jo? Stačí jenom to, víte, že to změníme, tady máte tu dokumentaci, je to 60 stránek nějaký datový věty, opravte si, rodné číslo je už nastavené opravdu na 11 znaků, už vám nebudeme posílat mezery na konci. Jo? A takovýhle jako detaily. Takže je to hodně i v tom přístupu, kde nejenom díky útvaru hlavního architekta, ale ty dneska podle služebního zákona ty IT ředitelé spolu komunikují, nejenom v rámci té Rady vlády pro informační společnost a toho mandátu toho architekta, ale i sami od sebe. Jo? Minus 2 roky to bylo svolané poprvé a za ty 2 roky už se z toho stal každoměsíční sraz IT ředitelů všech rezortů a i ostatních složek. Teď to bude u nás 10. prosince. A přizvali jsme dokonce poprvé v historii, nebo teď budeme zvát, i ředitele IT Senkáků. Takže ty problémy, které furt jako vidíme, kde každý chce zaplatit nějakého programátora, že jo, a neví jak, tak si přizvem teď šéfa IT Senkáků, jestli nám kolegu. Jo? Já bych si chtěl zeptat, jestli v průběhu toho snažení narážíte na nějaký jako lobby ze strany těch IT firm, který mají s státním správy třeba zlatý důl. Jo, to víte, že jo, to...
občas nějaké věci, které produkujou a občas se zpěje, něco pořád. Já jich zase nebudu jmenovat, jo, ale teď jsem tam se přišel na to, že nám někdo dodává nějaké věci a takže ty věci jsou jako, že jich součástí je železo, který je úplně obyčejný a který, když si ho porovnáte s tím, za kolik byste ho koupili na Alze, tak je tam dvakrát tak drahý. Takže pochopitelně, když tyhle věci začínáme kontrolovat a začínáme to brát a řezat to, tak se jí to nelíbí, no. Tam taky nelíbí, no. Někteří to nazývají, že skončila doba míru. Já tomu říkám, že skončila hostina. Právě ty zpátky teda ty prachy, ale že to teďka už jako žijeme. No. Nehodím se pro řešení té ještě inspirovat třeba Estonskou nebo tak, protože tam pokročili jsme lidi tady do státní zprávy. Nejenom to, přiznám se, že státní zástupci tam byli přes 14 dněma a vlastně to rozhodnutí, jak jsem před chvílí o něm mluvil, že to kliknutí v okamžiku, kdy to levy se spustíme, tak souvisí se s návštěvou Estonska. Protože Estonsko začalo někdy před 15 lety a já, když jsem byl ještě na ministerstvu informatiky a řešil jsem interoperabilitu a průřezovou oblast informačních systémů, tak vlastně Estonci byl úplně první, kdo už tehdy v roce 2002-2004 sjednotili tu vládu a vytvořili identitu a všechno ostatní, vzali to úplně vzhora až úplně dolů. Tak takové ambice nemáme, ale minimálně máme ty ambice v tom našem světě, v té justice, to Estonsko nějakým způsobem dohnat. Jo, asi to za 4 roky nedáme, ale prostě je to jeden z těch jasně stanovených cílů, jo. Že to Estonsko je opravdu jako někde jinde. My teda na to Estonsko jako koukáme samozřejmě a vzor, ale tam opravdu základní kámen těch úspěchů, krom toho, že to je jednotně, tak je teda v tom, že mají ten jednotný elektronický pas. Že člověk prostě se umí identifikovat při těm veřejným systémům. A tady ani neveřejným dokonce. Ale no prostě, jako myslím, veřejné ve smyslu systému veřejné zprávy. A tady jsme strašně zaspali s tím, že jsme tyhle věci udělali na bázi dobrovolnosti. My vlastně máme taky. Jo. Máte občanku s čipem, ale když si jdete pro novou občanku, tak ta paní vám řekne, takže budete tady jako, budete mít za 50 kaček, to normálně, vám to není dokonce zadarmo, anebo si připlatíte 100 a dostanete ji s čipem. A vy říkáte, a k čemu by ten čip bude? Ale ta, no, k ničemu, ale nedám. A no tak si nepřiplatíte, takže těch elektronických občanek se vydává jako naprostý minimum, to jsou fakt jako tisíce ročně. A díky tomu potom my na to neumíme napojit naše systémy, protože se nám to nevyplatí, protože to má 1000 lidí. No. To samé datové schránky. Kde nám to krásně začalo fungovat s právnickými osobama, na začátku bylo trošku břev, ale vlastně se na to dneska všichni zvykli a nám to těch soukou hrozně pomohlo, protože prostě dneska s právnickou osobou odpadly všechny problémy s doručováním. Ale u fyzických osob je to dobrovolný, to zase kolik lidí to má, já to teda mám, ale vy asi taky, že jste ajťáci, ale bohu, jestli to máte aspoň všichni. A přitom je to opravdu jako aplikace do mobilu už dneska, jo. A přestanete mít starost o to, jestli náhodou prostě u babičky, kde máte naposled hlášený trvalý bydliště, vám právě teďka nepropadl nějaký platební rozkaz a nečte s mámi, nebo to. To taky je jednoduché. Ale my budeme to pořád nadspat, protože prostě dobrovolně sami je to složitý, že pokud to by to bylo, tak dále. Co by to nechtějí? Vidíme tu zkušenost těm právnickým osobám. No, když to přišlo, tak všichni byli proti. Dneska jsou na to všichni.
Takže vy jste všem nacpal datové schránky. Takže vy všem nacpal datové schránky a občanky. U těch občanek elektronických. U těch občanek už právě teda součástí té nové strategie je, že je začneme dávat automaticky. Jak by taková bodička, která se píšela třeba na vysavač, potom otevřela jako rozkaz nějaký, když třeba na počítač? No to jsou všechno věci, které se dají vyřešit. Samozřejmě, že musíme vyslet a lidi, kteří prostě nemají počítač nebo s ním neumějí prostě, jo. Ale to se nám řeší hrozně snadno, jo. Ta moje představa je, že by vlastně pošta se proměnila, protože zpravuje konstruktu datové schránky, takže by se proměnila v to místo nebo toho člověk, kdo by překládal z toho datového do toho papírového světa. Jo? Protože když byste řekl, já to nechci, tak byste ji sice měl, ale ta pošta by vám poskytovala jako službu, že tak jako vám dneska přinese papír o tom, že je u ní uložená zásilka doporučená papírová, tak by vám přinesla papír o tom, že máte něco v datové schránce. A když byste prostě se nechtěl připojit sám na tu datovou schránku, tak byste to třeba neuměl, nebo třeba vůbec počítač, tak byste si došel na tu poštu tak, jako si tam jdete stejně dneska. A tam by vám ta paní u té přednášky prostě vlezla do vaší datové schránky a vytiskla by vám ten dokument. Jo. To by mohla zvládnout i Česká pošta. Cože? To by mohla zvládnout i Česká pošta. Česká pošta už dneska, jako my třeba máme úžasnou věc, to je hybridní pošta, jo? Že některé věci nám chodí od soudu na poštu v elektronické podobě a tisknou se vlastně a obálkujou až dál. Jo? Že tohle je protažení odkud dál, to jsou všechno věci, které se dají udělat. To znamená, že to mimo jiné, to, co teď řekl pan ministr, je ta varianta, kdy ten občan jde na tu poštu, ale nechce komunikovat s pošťačkou, protože některé pošty mají kolem sebe 100 lidí a on se má nechce řešit tu komunikaci s justicí, jako že by bylo něco vidět, tak právě pro tyhle služby tady máme hybridní poštu, která naprosto totálně všechno anonymizuje a ten občan, který na tu poštu dorazí, tak už dostane ve své obálce tu potřebnou informaci z původního datového světa. Takže i tohle to chceme jako rozšiřovat, máme to zatím nasazení jenom na jedné agendě, ale ten závěr by měl být právě takový, že lepší, aby všichni měli datové schránky a spíš je jednoduchý vyřešit ten zbytek, kdo by nechtěl. Tam je spousta dalších alternativních řešení, jo. Tam se bavíme o tom, jak by myslet nějaký prostředí pro tu babičku, která má chytrýho vnuka, a nebo syna dokonce, jo. To tam těch variant je hrozně moc. Každopádně i dcera by se hodila, ale tam fakticky jdeme k tomu, že smyslem je, aby ten člověk měl možnost toho alternativního řešení. Takže třeba na tom soudě bychom rádi zařídili nějaký justiční kiosek například. Ale ne kiosek, který je za 250 tisíc na Alze, nebo ne na Alze, ale na těch specializovaných prodejnách. Ale zase chceme to vrátit zpátky do našeho světa, takže vězeňská služba, která pro nás pracuje normálně po celý rok, tak nám z provozní dřevěný kiosek za pár korun, řádově mezi 3 až 5 tisíci, je v tuhle chvíli odhad. V pondělí nám je přivezou chodoukoností. A k tomu přihodíme starý počítač, který normálně odpisujeme, že jo, a likvidujeme, takže ho strčíme do toho dřevěného kiosku od vězeňský a pořídíme k tomu televizi velkých rozměrů za 15 až 20 tisíc. A budeme doufat, že tím změníme i tenhle ten pohled na svět, jako, že to nemusí být jako u bance ve spořitelně, kde na to mají a kde to dává nějaký ty kódy, ale že prostě si člověk přijde na soud a bude zvyklý na to, že tam je pro něj připravený nějaký prostředí s myší a klávesnicí, že do toho teda nesmí rejpat, jako je to dneska na těch výstavách planetáru, že když tam přijdete, tak zjistíte, že je to šíleně poškozený, tak ale prostě zpřístupnit to, no. Zpřístupnit to řádově do 20-30 tisíc, ale ne za 250 tisíc, jako ty ostatní subjekty. No. To bych chtěla zeptat registru přesně. Protože mám dojem, že ten, který si chceme spouštět, tam nebudou všechny přestupky. Takže některé jakoby nebudou do toho vůbec zapisovány, nebude žádná evidence, ale potom jsou ještě ty jakoby separátní evidence, jako třeba přestupky na silniční dopravy.
Takže jestli třeba ty snahy, já moc nevím, jak to tady koresponduje s tím, ano, je to tady, ale ty snahy se to jako taky. Je to jeden z těch důvodů, proč v pátek jdeme na kobereček k tomu hlavnímu architektovi, protože samozřejmě tohle se od nás očekává. Očekává se to, že bude přístup jak k dopravním přestupkům, tak k těm přestupkům daným tím zákonem, který je teď v naší kompetenci čerstvě, a že nebudou vznikat duplicitní záznamy, ale zároveň, že bude vznikat prostředí, kde se podíváte na jedno i na druhý. Takže očekáváme v co nejbližší době nějaký jednání s ministerstvem dopravy, aby jsme přišli na to, jak ty věci zobrazovat nějakým stejným způsobem. A co se týče toho našeho registru přestupků, tak vlastně je daný nějakýma těma paragrafama, ale to už se pan ministr to spíš nechám. No, tak tam jsou to nějaký kompromis. Protože ono jinak těch přestupků jsou strašný kvanta. Já jsem si to samozřejmě vědomá, že to asi ani nemělo smysl. V podstatě jako ty přestupky tam těch nejdůležitější, ta přestupková reakcíva, zejmě to bude nějaký smysl. Ale já jsem se to toho důvodu se takhle volilo. No. Jinak, co ta zkušenost, kterou člověk získá rychle ze státní správy, je, že když chce něco pohřbít, tak do toho zapojí ještě nějaký jiný úřad. Prostě, na té státní správě i na tom jednom úřadu ty věci šíleně trvají. Nebudu vládnout případy, takže. Ale jakýmhle prostě se mají domlouvat dva úřady, tak když nemá jednoho šéfa, který by byl schopný těm lidem jako najednou nařídit, najednou na ně teda nařvat, jako jak to, že to ještě jako není, jo. Tak to pak jako trvá léta. Vznikne vždycky meziresortní pracovní skupina, která se potom prostě každý měsíc sejde, aby se zase řeklo, že se teda jako určitě už začne pracovat. A no, pak jako jediný výsledek je, že když hledáte nějakého svého člověka na to ministerstvo, ho tam nenajdete, protože je na jedné ze 70 meziresortních pracovních skupin, který aktuálně existují. Můžu se ještě rychle zeptat na jednu věc, já jsem úplně své prezentace nepochopila, ten směr, co se týče spisů státního ředitelství v soudě. Je to tak, že chcete úplně vymítit papírové spisy, protože ono je to tak. Je to tak, já vám to ještě rozpočím. Když na soudě člověk vidí, jak tam jezdí ty auta a převáží třeba jako hospodářská kriminalita z 30 000 stránek, tak to je právě to, že nejenom, že chceme vymítit spisy, ale my vlastně chceme mít každý dokument už jenom jedno. Jo. Proto má být v té jednotné platformě dole v tom zaručeném centrálním dokumentovém úložišti. A pak už jenom ty jednotlivé systémy budou vědět, že součástí toho spisu v úvozovkách je ten a ten dokument. Jo. A tím teda se to bude moci křížit, že prostě ten jeden dokument, ačkoliv bude fyzicky existovat jenom jednou, tak je v 7 000. A to je něco, co skutečně, ono nejde jenom o to, že jezdí auta, ale ono jde o to, že jakmile máte papírový spis, tak výsledkem je, že na každé věci se dá pracovat jenom na jednom místě na jedno. Jo. A to v těch procesech velice často se vám stane, že byste potřebovala pracovat na jako přesouvat do jednoho spisu ze 2 až 3 míst zároveň. A když to není, tak vám vzniká to tak v řádu měsíců. Jo? Máte třeba trestní řízení. A teďka tam máte vazbu. Jo? A rozhodne se nějakou vazbě, k tomu potřebujete spis. Takže ty policajti odnesou ten spis tomu soudci, který rozhoduje o vazbě. A to je ještě dobrý, tam je to rychlý. Jo. Jenže nedej bože, když si ten, kdo teda se dostane do té vazby, proti tomu podá stížnost. Protože tady na odvolací soud. A na tom to trvá třeba 3 měsíce. Jo. I když tyhle věci vyřizují s největším urychlením, no tak prostě přece jenom jako, je tam těch věcí hodně. Takže nejprve čekají, než jim tam vůbec doputuje ten spis, to je vždycky prostě jako den, dva, někdy i víc. No a pak tam ten spis 3 měsíce leží, takže ten člověk, přeháním, jako u těch vazebních věcí možná měsíce. Ale i tak, jo, i kdyby to byl den, jo, ten člověk
který brojí proti tomu, že ho vůbec teda zavře. Tak paradoxně se to tím často jenom zhorší. Protože už by byl venku. Jo, protože pokud byl třeba zavřený z toho důvodu, že by mohl ovlivňovat svědky, no tak by ho, tak ho pak pustit, jakmile ty svědky vyslechnou. Jenže oni nemůžou vyslýchat. Protože nemají ten spis. Jo, čili to se dostáváme opravdu do těchto absurdy. A jakmile jste měli elektronický spis, tak nemáte. Tak prostě, tak co, tak se jde dál a zároveň se do toho pouknou, až se k tomu dostanou, tak se do toho pouknou na tom krajském vrchním soudě. A když tak prostě vám napíšou, už to vazby. To je pravdu, že přijde i dost peněz, pokud když to lidi žalují za náhradní odpovědnost a určitě, no. Když k nám dojde, nebo se k nám dostanou ty dlouhé agendy, o ty dlouhé případy, že ty pak skutečně končí bohužel na našem odboru odškodňování, tak když se dívám na tu historii, tak samozřejmě, někdy se nám stane, že tam máme prostě průtahy konkrétního člověka, který to někde nechal válet. Jo. Ale ve spoustě případů je to skutečně o tom, že tam byla prostě řada nějakých procesních odvolání opravných prostředků a ty lidi si neuvědomují, a není to konec konců jejich věc, že každý takový procesní odvolání znamená, že se na nějakou dobu přestane pracovat tý hlavní věci. Protože prostě celý ten spis odjede někam jinam. Takže je to jeden z důvodů, proč prostě měníme informatiky, stojím teda s bičem a se jich ptám, kdy už to bude. Prosím vás, já jsem z GUK.cz, Google User Group, nejaktivnější komunita zatím nějakých internetových díků v České republice a už na jaro připravujeme hackathon pro státní správu nebo s nějakým tématem státní správy. Myslíte si, že vám nějak s tím vaším špagety systémem můžeme pomoct? Jsme dobrovolníci, takže dělám to zájem, takže to je malá informace. Proto tam byl na závěr ten e-mail. Mám ho napsaný, tak já zjistím. Určitě. A jinak Google je jedna z věcí, které teď integrujeme do nového portálu. Nebylo to v projektu, bylo to rozhodnutí pana ministra. Jo, protože ano, na to jsem pyšnej, protože říkám, že vlastně chceme mít portál, který bude mít pro občany co nejvíc informací, tak je blbost ještě nějakou strukturu hrozně složitou. Sedmnáctkrát propliknete a pochopíte teda, jak to mysleli, tak něčemu dojdete a Googleovo okénko. Tak to když se tady to všechno podaří úplně krásně implementovat, tady se bude fungovat nádherně, pokrát je tady, co když najednou bude moc softu. Tak bude, protože to je někdy moc. Jednak, kdyby došlo k tomuhle úplně k nejkrásnějšímu stavu, který si mohl nastat, a ještě nikdy na světě nikomu nenastal, tak my máme roční dynamiku v tom systému mezi 5-10%, tak jak mám končí soudci, když dosáhnou nějaké věkové hranice a nastupují nový, no, takže bychom prostě nějakou chvilku jmenovali méně novejch. Prostě jestliže dneska řízení průměru trvá třeba civilní mezi rokem a dvěma podle soudu, no tak bychom se třeba mohli dostat na půl roku až rok. To je jedna věc. A druhá věc, jedna věc je měřit rychlost, ale druhá věc je kvalita. A dneska už ty soudy nejsou nějak extrémně pomalý, ale přiznejme si to, je to za cenu kvality. No. Je to za cenu toho, že tam teda jdou web továrně opravdu a nemají čas se vždycky tomu případu skutečně věnovat. Čili celý je to o tom, aby jsme odstranili všechno hluchý,
ať už pokud jde o prodlevy, nebo pokud jde o zbytečnou práci. O to, že tam teda opravdu někdo přepisuje věci, které se dělá automaticky. A ty lidi nechali dělat to, na co prostě ten lidský mozek zatím napadit nemůžeme, a to je zahodný odhodná. K té zbyteční práci, jak jenom ještě jednu otázku. Jsem na začátku mluvil o tom krásném funku na těch soudech, jak tam ty paní s nějakým papírkem operujou. A říkal jste, že dělat nějakou analýzu toho, jak to funguje. Tak pravděpodobně se děje to, že na jednom soudě jako to ta paní dělá s těma papírkama, a na druhém soudě to jí dělá nějaký asistent, na třetím soudě to dělá 15 soudředník, který to mají ohromně chaos. A teďka vy, když jako zjistíte, že to na těch různých soudech funguje jako různým způsobem, jak se nějakým způsobem budete jako standardizovat to fungování těch systémů. Pravděpodobně budete muset, pokud jakoby to workflow bude nějak jakoby nastavený, ale spíš na to jsem se chtěl zeptat, jestli budete nějakým způsobem třeba pevněji svazovat role nebo případně kdo a jak to má vykonávat. Teď je to tak, že ty soudy mají nějaké systémy a jak to operativně dělají a prakticky jako na nich, někde je ta paní, někde je ten systém, pokud samozřejmě to nemusí dělat, zrovna třeba příchodní úřední. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli s příchodem této systému budou i nějaká jako tvrdší pravidla pro to, co má která role na soudech, jak dělat. Výborná otázka. Ne. Tady zasahujeme, nebo se dotýkáme té svaté sféry, a to je nezávislost pozorovací činnosti. Že soudci mají tendenci vždycky pojímat šířej, než by si běžný občan možná představoval. A takže oni už to berou jako součást té nezávislosti. A my to prostě akceptujeme, takhle to je, rozhodně s nimi o tom nebudeme válčit, takže je to mnohem víc o nějakých doporučení. Ale to konec konců, myslím si, nevadí, protože právě třeba, když tam vidíte ten, kde ho tam máme, tu Events Analyzed Justice, nebo tyhle ty výstupy z toho, tak to je něco, co nejenom, že má být pro ministra, ale to chceme, aby také bylo třeba pro předsedy soudů, aby oni si mohli porovnávat, třeba vědecké mají Německu a velice mi to tam pomohlo, no, aby se mohli porovnávat prostě to, jak funguje jejich soud, s tím, jak funguje ostatní soud. Protože oni to vlastně nevědí. Jo? Oni se žijou v tom svém soudě a mají pocit, že to tam dělají všechno dobře. Jo? Všichni tady pracujou. Na obědě mi říkal Tonda, jako, že to máme hodně. A takže všechno dobře. A teď najednou jim nastavíme to zrcadlo a řekneme jim, že třeba průměrný soud, ale zvládá těch věcí dvakrát tolik. Jo? Nebo mediánově soud zvládá tolik a tolik. Jo? A celkem ta zkušenost Německa je, že potom oni se začnou ptát u těch výborných soudů, jak to vlastně děláte. Jo. A takže tam pak jsou nějaké mentorské skupiny, které jezdějí. A ne to, že by to hlucovali. Prostě přijedou a řeknou, my to děláme takhle, co kdybyste to zkusili. Jinak teda IT v Německu má 200 lidí, jo. Takže... To nám centrální úrovní. Ne, 200 lidí jenom ve Spánsku. Tam je to nějak ještě rozdělený jako regionama, takže ve Spánsku má prostě samostatnou justici pod jednou IT organizací, která má 200 jako lidí. Ale my budeme mít taky čas. Já jenom ještě, než se dám tady dotaz, tak jenom to ještě doplním, že každý bubnářku jako jedná z těch 20 lidí, ale z celého jako ministerstva, každý tam najde svoje. Tak já jakoby za sebe tam mám skoro okolností právě tohleto, což je ten soudce, který dneska nechce do toho systému, nechce to podepsat, nechce mi kliknout a nechce počítač a ať děláme, co děláme, tak on se tomu našemu světu brání. Že jako, každý má nějaký svůj cíl a můj osobní cíl je, nejsou to ty státní zástupci, kteří jsou tak jakoby, nadšený z toho a vlastně to právě totálně zelenou, ale jsou to právě soudci, kde já vnímám, že to je tou ergonomii toho systému, co jim představíme, že až ten první soudce si k tomu sedne, tak já budu očekávat,
že když mu budu stát za zády, tak aniž bych mu říkal vpravo nahoře, tak on sám pochopí vpravo nahoře. Něco jako když před 30 lety v Microsoftu přemýšleli nad tím, jak má fungovat ta dolní lišta a jak se hýbe zmyší, protože to bylo 200 lidí v jedné místnosti. Takže každý má něco a mým cílem je, aby soudce, který se mi přihlásí do systému, tak aby ta práce s těma spisama byla natolik náhodná, že nebude zvát hladiné ty vole, že ti to vůbec kdo kdy svěřil, abys to někam posunul. Já bych v tom případě jenom rád, aby to nedopadlo jako Microsoft, jako Apple. Ale to, ono to není jenom o nějaký ergonomii, ale to je, všimněte si, no, byste to někde viděli, když přijdete k jakýmkoliv systému, který vzniká ve veřejné sféře, tak zjistíte, že nějak zapomněli to dát grafikově. Jo. To jsou prostě jako... No, že to prostě nikdy žádný grafik neviděl. Je to neštěstí. A co? Jo, a pak se dívají, že s tím lidi nechtějí pracovat, že? Ono je to, je to přece důležitý, jo. Aby to bylo hezký, aby se to těm lidem líbilo, když se to otevře. Já jsem byl akur, musím běžet na další jednání, takže jestli ještě na mě máte otevře. Já jsem měl ještě dva taky krátké dotazy. Jeden dotaz, jestli bude zveřejněn nějaký dokument, kde ten koncept bude jako rozpracován na nějaké jednotlivá opatření a jaké budou náklady, jaký to bude dosaženo. A druhý dotaz, jak dopadlo hodnocení nějakých původních koncepcí, například za posledních 10 let, předpokládám, že podobné koncepci byly. Koncepce byly, ale realizovaly se. Tam dokonce ministerstvo tehdy zaplechám, možná, že se nerealizovaly, protože vím, že minulé programovacím období ministerstvo mělo už schválené projekty asi za 3-4 miliardy a pak se jich samo vzdalo všech s tím, že by to teda nestihlo nebo nezvládlo. Jo. Takže zůstalo to úplně na papíře a tedy tohle, co se chystá, tak to je teda ten 100-stránkový, když se možná ještě dokument, co o něm pan kolega hovoří. Ale jinak nebude ta nebyl nikdy historicky žádný předložený. To znamená, že tohle vznikají v tuhle chvíli první tři strategické dokumenty v historii celého ministerstva za posledních 25 let, kde je víceméně strategie, který má jasně daný jako mantinely, pak je bílá kniha, která musí mít víc o justici jako takové, což té strategii to je směrem i ke státu. To znamená, že tam nemůžeme tolik mluvit o tom všem, co potřebuje jako samotné ministerstvo, musíte držet nějaký pravidla. Pak je ta bílá kniha, která už je naše, to je slovo jako dítě pana ministra. A tam je prostor pro to říct, jakým způsobem má fungovat justice. A pak je tady ten jedna podkapitola, což je e-justice. Ještě poslední dotaz a pak už vám tady štěpne kampana, že to je pravda. Můžu se tady zeptat, máte tam parlament s těma sypajícíma se paragrafama. Já jsem se zeptat, jak to vypadá s elektronickou sbírkou zákonů a jakým způsobem se k tomu vašemu schématu váže. A potom druhá věc k těm obláčkům těch lidí, kteří by k tomu měli mít přístup, jaké tam plánujete mít rozhraní. Když si vezmu ten současný systém, kdy člověk musí vyplňovat šílená z toho očka, které nefungují, PNF dokumenty, které nejdou vyplnit než v Acrobatu, jestli tam je nějaké poučení tady z tohoto. Tak já už to nechám teda na pohodě, když se takže já za sebe vám děkuju za pozornost a omlouvám se, už vás opustím a děkuju vám všechno. Co se týče paragrafů, tady v našem obrázku to spíš znamená, že tady je spousta nahodilých zákonů, které na nás padají a které se snažíme nějakým způsobem vypořádat. Takže není to úplně v e-sbírce nebo legislativě, kterou představuje ministerstvo vnitra. Přiznám se, že my jsme to rozporovali, očekávali jsme stejný přístup jako otevřených technologií, a zatím vlastně nevíme, co tam bude předloženo.
Když jsme viděli poslední studie, tak se pýtali časti proprietárních softwarů a to si vlastně nemyslili, že bychom potom i s tím nějakým způsobem spolupracovali. Mně by to bylo i líto, protože jsou tady tři obrovské systémy, které nějakým způsobem fungují v rámci těch právních systémů. Pak je tady spousta menších, ale i ty tři obrovské, což je Back Online, Aspy od Walter Plumbures a Corexis od Atlasu, tak všichni tři se za 20 let posunuli významně daleko a celý ten projekt e-sbírky legislativy, pokud budou splněny všechny cíle, a teď opravdu jakoby podmínkou, že v případě splnění té podmínky, kterou tam deklarují, což znamená document Enterprise Content Management System nad paragrafy, kde se to bude probírat v Senátu a v parlamentu a bude to mít nějakou jednu kontinuální linku, tak za tohoto předpokladu bych s tím dokázal jako souhlasit. Z jakéhokoliv jiného předpokladu by to byly totálně vyhozené peníze. Což je teda definovaný cíl, právě já se u některých těch projektů vždycky obávám, jestli se toho cíle dá dosáhnout. My tady vlastně na začátku totiž ten cíl chceme vybudovat a teprve potom 4 roky nebo 5 let se v tom cíli budeme snažit pokračovat. A my tu naší jako justici vlastně chceme mít hotovou někdy v únoru, v březnu příštího roku. To znamená, že chceme vědět, co děláme, jak to děláme, za jakých podmínek, za jakých rolí, za jakých číselníků, za jakých služeb. A pak už vlastně jenom v tom cíli chceme pokračovat dál. A tady je to obrácení, tady je, že ten vznosný cíl je až někde na konci, no. Takže s tím moc jako se netrápíme. Je to zatím fakt mimo nás. Co se týče těch obláčků, tak máte pravdu, že je tam spousta věcí, které jsou dneska řešily se pokusem. Ještě tam nemáme jasnou představu, jako do jaké míry budeme chtít usnadnit ten přístup. Ona to není zase taková legrace. Některé ty obtíže, které s tím jsou spojené, tak mají nějaký svůj význam. Takže mně by se líbilo, kdyby s tím byla spojená třeba ta občanka, ale i nějaký druhý systém kontroly. Takže když se mi ten občan nebo advokát tam dostane, tak budu vědět, že je to živý člověk, že má tu občanku nebo pás nebo token nebo cokoliv jiného. A pak ale, že má i telefonní číslo, že jsem schopný uvěřit, že to je skutečně on. Z titulu bezpečnosti prostě ne u každého, ale nahodile bych to očekával i možnosti kontroly. Ale při každém vstupu bych očekával možnosti dvojí autentifikace. Srana to určitě nebude. Odpověď je, že to určitě nepočítáme s tím, že to bude jednoduchý. A záměrný. Ne jako... A předpokládáte, že to bude všechno přes webové rozhraní? Určitě. Jo, to jsme vůbec představili, kdyby jsme zvolili jakoukoliv jinou cestu. Ano. Já mám doplňující dotaz jenom částečně tý rezbírce, protože oni se vznikla ohlání tím, že časem by to rádi napojili i na to, že by těch jednotlivých paragrafů byly i navázaná judikatura, což má představit do vašich systémů. Chlubí se těm jenom, když do nich někde vejou na ostatních rezortech, nebo se s tím pochopili i vám? Ne, tam se tím určitě nepochopili. Zeptat ohledně vašeho rezortu, proč počítače soudců se koukají na internet, proč firewall, proč jim blokujete internet přes firewall. Typicky na nejvyšším právním soudu rušili dělení svou stranu, polovina spisové dokumentace byly různý důkazy na extremistických stránkách a ty soudci se na to prostě nemohli koukat. A ta reakce zevnit byla taková, že to je takový krapálko nemusilý, aby vás museli prosit na to, aby se na to vyšlo. Určitě máte pravdu, to se děje každý den, právě tato politika, a určitě to nezměníme vůbec nic, protože těch politik je opravdu tisíc a těch tisíc politik, kdyby jsme zrušili, tak druhý den můžeme ministerstvo a celou justici vypnout, protože by to neutáhli. Prostě vzpomenu si s proměnutím na rok asi 2000, na ČVUT, kdy jsme skenovali, že jo, na co studenti koukají. A mě to tehdy fascinovalo,
že ačkoliv jsem tady prostě byl denodenně i prostě pořád, tak jsem za celou dobu na celý katedře naší jako Kásto 28, měli jsme 3 počítačové učebny, takže z celého červa to určitě nejvíc, že jo. Neměli jsme možnost mít fit, že jo, to bylo pro nás jako jenom, jako že jsme o tom mluvili, že to byl krásný sen, mít takovouhle samostatnou fakultu, ale ačkoliv jsem každý den chodil po tom čtvrtém patře vedle budově a v každý tý učebně, jsem, když jsem šel kolem, tak jsem viděl na ty monitory, tak jsem tam viděl vždycky jenom práci, takže jsem udělal průzkum, co se sleduje, tak bylo 97% jako porno, jo. Takže jsem jako říkal, kdy to ty jako studenti stíhali, jo. A tady, kde jsem já udělal chybu, teda, že jako mi to nepřijde jako ve škole blbý, jo. A tím bych nechtěl předjímat tu skutečnost, že by to v té justici dopadlo úplně stejně. Asi je hodně věcí, které by se, nemuseli by to být zrovna tyhle stránky, ale určitě proto není, neutrácíme čtvrt miliardy proto, aby někdo surfoval svoji působnost. A každý, kdo tu působnost potřebuje, to znamená, i když se jedná o dokonce zakázané stránky nebo něco, tak není problém tu politiku změnit. A máme na to centrální jako service desk, kde se to centrálně řeší a určitě se to vždycky dá povolit. A nevnímám to jako nedůstojný, vnímám to, že to je prostě, jako jsou to vaše peníze, peníze celého všech lidí v republice, kteří říkají, my vás platíme za to, abyste fungovali, ne za to, abyste surfovali. A využívá se to? Protože to na to nejvyšším právním soudu je to naopak, či je jako nedůstojný, tak jako ubydajte. Jasně, je to obcházení, no. Máte pravdu. Využívá se to a zároveň někdy ano, někdy ne. Někdo si to řídí novník, někdo. Dobrá poznámka, ale asi v komunikaci. Když jste jim komunikovali, těm soudcům, informace o tom, že takováhle politika, proč taková politika takhle funguje, a potom si tím zmínit, nebo co něco udělat, takže tady udělat tohle, už nám to potom je to přišlo. To je jenom poznámka tady k tomu. Máte absolutní pravdu, je to tak a doufáme, že se v tomto směru jako to hodně změní, protože v tuhle chvíli 2 měsíce probíhá vypořádání 23 bezpečnostních politik. Ty soudy se vyjadřují a začínají to vnímat, že i s příchodem toho nového kybernetického zákona se my přizpůsobujeme a vnímám to tak, že jsme tam někdy jako velmi dopředu i poprosti ostatním všem jako složkám státu. Takže u nás to všechno začalo probíhat už někdy prázdninách, v tuhle chvíli to finalizujeme, všichni se s tím jako několika násobně seznámeni, my to stále k dispozici, připomínek bylo 500, všechny se řádně vypořádali, polovina je naštvaných, polovina ne, ale jako je to v souvislosti s tím zákonem. Ale je to tak, to říkáte. Je to furt o té komunikaci, je to základ toho, že v tom našem rezortu je fakt 20 000 lidí a jestli něco dokáže zastavit takovýhle malou, tak je to, že se buď ministerstvo nebo jakýkoliv útvar uvnitř to by zastaví. Takže mimo jiné, to první, co tam je, že se snažíme komunikovat. Pak se samozřejmě člověk na internetu dozví, že nekomunikuje s tím, ale nevím, moje praxe zatím taková, že všechno je extrémně otevřený, nikomu jsme nikdy nezavřeli dveře, nikomu jsme nic nezveřejnili. I tenhle dokument v tuhle chvíli už běží nějakým druhým kolem připomínkového řízení, nejdřív to dostali všechny věci příslušní odbory, ty to mohli už rozeslat přesně podle svých potřeb. Po dalších 3 týdnech to dostali celý rezort, to znamená vězeňská probačka, krajský soudy, nejvyšší soudy, prostě úplně všichni. A dneska k tomu probíhalo vypořádání, příští týden probíhá další vypořádání, které další týden to dáme na tu vládu v závěrečné podobě. Takže ta komunikace tam je, ne vždycky to každý ale je schopný přijmout, že se to vezměnilo. To i v rámci těch dílčích projektů, který v rámci té justice tady řešíme, tak na ministerstvu je nás 20, ale
když jsem nastoupil, tak jsem vlastně řekl, a byl jsem na to zvyklý z té informatiky, kde jsem se zvával do kanceláře, teda jako do jednačky, opatrení, z celého státu všechny ajťáky, takže mě do dneška jakoby, díky tomu všichni znají. Tak tady jsem nastoupil a říkám, kdy jste se viděli naposled, před rokem. A říkám, tak se uvidíme příští týden. A když jsem jakoby nastoupil, za každý měsíc máme sraz nějakých 200 lidí, nebo mě dorazí takovou 80, ale prostě kolem 80 lidí máme sraz a probíráme ty věci společně. Nejhorší téma tiskárny, jsme ještě neuzavřeli, budu nástupy. To je tak strašný téma, že kdykoliv se otevře téma tiskárny, tak spálíme třeba 3 hodiny diskuzí jako výsledek je nula. Naposled to bylo celý pátek, kdy jsme měli cílení jednání a já jsem řekl, poslední jednání jsou tiskárny, protože neskončíme, přesně jako bylo. A tentokrát byl důvodem vznik těch tankových tiskáren, kdy jako my jsme konečně přišli na to, jakou chceme zadávací dokumentaci a jako na podvodu vznikly nový tiskárny. Že? Takže to celé jsme jako bodě nula. A stejně tak řešíme ty PCčka, prostě jakoby všechny ty jednotlivé věci jsou o té komunikaci a o tom, že se sezváváme pravidelně v rámci veřejných rejstříků, obchodních rejstříků, taky tam byl stav takový, že rok neprobíhala ta živá komunikace s těma všema soudama a stačilo z toho udělat ty měsíční setkání, kde se řeší ty změnové požadavky a kam se ten systém a práce má posunout. A už po třetím sezení, že do toho vstoupili ty notáři. A to nebylo o tom, že padnul nový zákon o notářích, že mají být v rejstřících. To fakt bylo o té změně, že jsme s nimi začali komunikovat, že